What's up, je to u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Kelem a Marvexem a hrajeme hide and seek. Čau hoši. Nazdar, ahoj. Co si vybíráme? Já už jsem totiž, takhle, já jsem si vybral, ale co kdyby jsme společně udělali třeba plot nebo něco takového? No ale tak když už jsem vybral a já nemám plot, tak... No můžeš si kliknout na ten kompas a změnit si ho. Ne, nemůžu. No, už... Ne? Joho, už se začalo. One. Já jsem mrtvý. Jako fakt? Už tak brzo? Já jsem se soustředil na hledání kompasu v hotbaru a najednou jsem začal umírat. No, každopádně důležitý pro mě je, že vím, že ment je plot. No, jakoby nejsem, já jsem to jenom navrhoval, že bysme mohli být ploti. Ne, jako že jsem. Další hru. Kelo, jak se na tom ty? Ty zvuky? Počkej, já si zapínám zvuky. Jo, pohodě, žádný stres, teď. Jsme úplně v klidu. Hele, vidím tady nějaký kravťák pobíhající, ten asi brzo umře. No tak to nejsem já, to je v klidu, to nejsem já. Kdyby jsi chtěl... Enelka běhající, okej, okay, tu zabiju dřív. Dobré. Já zatím neběhám, takže jsem chill. Marve, čau. Ty jsi mě viděl? Ne. Já jsem tě taky neviděl, Marve. Až teď. Majsa. Tak dobrý, to bychom měli, a kde pak tak, máme? Hezky jdi pryč, Marve, hezky jdi pryč. Dobrý, že já vidím přesně kolik bloků. Je za co schovaných, takže já můžu... Fakt? Vidím, že je třeba jedna anvilka, dva logy dřeva, ty krafťáky. Takže jeden log dřeva, jeden krafťák, no, dva krafťáky. Záleží, Kelo, ano? Můžeš nám prozradit, co jsi, nebo nemůžeš? Protože by si... Rozhodujem se zatím, že nechcem prezradit. Jako tahle mapa je hodně malá, tahle mapa je hodně malá a schovat se tady je celkem nadlidský úkol. Nebudu lhát. Nie nutně nadlidský, len taky jakože nejednoduchý. No ano, pořádám. Ano, ne nadlidský, ale nejednoduchý. Já bych seděl levo botu za to, že krafťák bude Kelo. Ne, já nejsem krafťák. Jako Kelo je dobrý krafter, co si bude? Ne. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, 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 ne. Víte, že ment umře? Já jsem to říkal, moje minuta se potvrdila. Tak okay. Jo, Kelo. Teď nevím, kde jsem skončil ve svým hledání. Kelo. Jak se máš? Jsem se chtěl zeptat. To jim otepty. Já se mám dobře. To je dobré, no. Takže ty se snažíš konverzovat s někým, koho chceš následovně zabít. Ano, to dělám rád, to dělám často. Jo, aha. Ve hře. He's a cruel tak, guy. Počkej, tak to ale nechci být kamarád s tebou. Ne, jak se máš, Marve? Co děláš? Počkej. Kelo, kdo z nás je blíž tobě, já nebo ment? Ty. To je podle mě lež. Co tady všechno může být? Kdo z nás být? Je blíž teď? Já nebo ment? No, a tady je, mám ho. Byl jsem to já. On mi lhal. Jo, já jsem klamal. Já jsem to věděl, že klame. 30 sekund tady musím prežít, aby jsem... On ne. Okay, já jsem to věděl, že klame. Je náš. Ne. Je náš, yes. Nice. Dobrá práce. Já jsem to věděl, že klame. Ale našel jsem ten jeden log dře. Zbíjen toho mám lasa, co designoval tuto mapu. Minimálně mi to tak přišlo, že tam... Počkat. My jsme tady jako... Joj. Počkat, to nás jako zabije tady ta věc? Jako vážně? Mě zabil Jarko, tam je prostě na té lodi týpeček a nikdo ho nemůže zabít. Jako vážně, ty... Jako dobře se bránil Jarko, ale umřel, pomyslel jsem tvoji smrt. Díky. Ale dva já vyhráli. Oh yes. Děkuji. Dva bohužel vyhráli, no. Nedá se nic dělat, jdeme na další kolo. Uděláme společný plot teďkom. Já bych udělal. Mimochodom, to město, kde ma zabil ment, ma doposiaľ v kuse nikdo nevěděl najít. Já jsem věděl, že tam někde budeš, Kelo. Já jsem tě cítil. Další kolo, tak jako, co jdeme teď? Pojďme všichni melon. Dobře, jsem melon. Jsem tady u té fontánky, okej? Okay. Jo, dobře, jsem taky u fontánky. Dobrý, a jo, pojďme. Jo, my tři melouni. Tak pojďme se někam schovat, musí být nenápadný melouny. Ty melouni jdou v radě. Počkat, jak tady máme být nenápadný jako melouni? Jo, za mnou. Ale jo, tady to není špatný. Okej, okay. Možná jo. To vypadá jako, že je trochu špatný, ale hej. No, to nevypadá tak nápadně. Sorry, tady vypadáme jako nejvíc nápadně, co to může být. Víš, já bych šel tady dole, jak jsou ty listy, tak by mohly tři melouny docela zapadnout. Jeden melon by možná byl dost nápadný, ale tady... A co na strom? Co tady na strom?
Na strome to bude lepšie, to budeme môcť obrániť, môžeme ich zhadzovať a podobne. Práve. OK, tak jo, a na aký strom? Na tenhle? Alebo na no tento, třeba, no. Ja neviem, jestli to už stíháme, naša taktika už je... Ja už som na strome. Ja už som taky dostal. Na strome. Tady? Okay. A jo, vidím to. Jak ses tam dostal, a kudy? Hop, dobrý, jsem tu. Pěkně, pěkně, a co bychom šli dokonce tady na tenhle strom? No to můžeme asi. Lepší. Ale je to docela těžký jump. No, pojď tebe, pojď. No moment, já nevím, ale jestli to jumpnu. Ale jo, pozeraj úplně, je... No ducho. Počkat, já tam... Ale nezabudni stlačit medzerník, jak já. Ne! No to je těžký skok. To už není úplně jednoduchý skok. Ale kým je zatím len jeden seeker, tak jsme v pohodě. On je jenom jeden? To v klidu, no, tak jim to trvá trošku, že jo? Jim to trošku trvá. Tak tomu to trvá, ale mega. Hele, co říkáte na mou schovku? No, jako jsme celkem nápadný. Nebudu lhát. Ten týpek je fakt sám, ježišmarja, mě jeho líto. On se vyloženě do chatu ptá, jako, kde jste? Hele, co bychom vzali do ruky, všude a šlo zmlátit. OK, pome. Tak jo, pojďte za mnou, na to. No, OK, už teraz vidím, že to v borách lívně a mě to hodí jako seekera. No, já se obávám, že on to lívnul. Počkej, on to fakt lívnul, zpátky. On to fakt lívnul. Abort the mission. Tak jo, jdeme. Počkej, ne, to hodilo znovu. On možná umřel? Ne, ne. Jo, on, jo, někdo zabil. Dobrý, tak jdem zabít teďko my. OK, jdeme na něj. Barvek, jsem se pýtá, kde daleko. Moc daleko. Tamhle. Vidím ho, ale jo, pojď tady. Tak pojďme najednou, najednou. Nemoc být. Tak jo. 3, 2, 1. Ježišmarja, ne. Je mě ho tak líto. Ne. On prostě píše do chatu a mezi tím ho tady všichni vypínají. To je mi líto. Revoluce v hide and seeku. Mám tu Marva. Zákonný a nikdy jinak. Kde jsi, chalani, jdeme na nahoře, nahoře. Nahoru. Budeme čekat rovnou na spawnu? Nej to spawn kill, nej to zakázaný. Ne. Ne. OK. No. Hele, Kelo je bývalý člen týmu Survival Games, takže on by určitě věděl, kdyby to bylo proti zákonu. Bývalý. To je pravda. Bývalý. Když jsem říkal bývalý, ne? Oh, já jsem našel heliport. Ne, asi já jsem taky na heliportu. Hey. Tohle je pěkná, jako takhle, jestli tohle kolo vyhrajou hajdři v plném počtu. Jo, aha, tady je heliport, nazar. Hello. Počkej, já se jdu taky jednou vypnout. Moment, ale... Počkat, nejde to mi pomoct? Ty fajtíš? Ten týpek je hrozně zabugovaný, ale... To je asi život hodně. Prostě. OK, tak tohle byla hodně divná hra. Tohle byla hodně divná hra, jdeme prostě na další. Ale taktiku musíme ponechat. Ano. Byla dobrá taktika. Ano. Hoši, tak okay. Snad teď. Melon? Co budem? Melouny? Melouny. Okay. Zase sraz, ne, jdem rovnou k těm stromům, ne? OK. Stejná taktika? Ano, ano. Stopro. OK. Tak minule ten plán byl prokouknut a vyhráli jsme bez toho, aniž bychom ho museli využít. Takže. To je pravda. Teďko ho musíme využít alespoň. Dobrý, já už jsem na tom našem stromě. Mám být na špičce nebo kde? Asi jo, na ty špičce, že? To bude nejbezpečnější. To bude nejméně napadne rozhodně. Stopro. A tak si milouni třeba... Víš? A nebo ne na špičce, ale takhle jak vy. Jo, to je dobrý nápad, tady budu. To je melounovní. To nikdo to nepozná. Melounovníky. Melounovník. Oh, co? Ježišmarja, jsem se like. Dobrý, raketa. Proč to děláš? Máme nějakou taktiku snad, ne? Ano, a jsme traje, oni jsou takže tři. Ho uchňápeme. Jsi si jistý? Pět jich je. Jako tohle není sranda, hoši, už jich je pět a... Jako tady jsme ve válce, to už není žádná sranda. This is war! Ne, vážně, tohle není sranda a tamhle ten týpek prostě bouchá do trávy a přitom jsou melouny na stromě. A knihovna tedy běhá pod náma. Já doufám, že ta knihovna nejde za náma, to bychom byli v háji. No nelíbí se mi tamhle ten týpeček, co běží přímo na nás. Ne, nebežil. Detail. V klidu. Mente, nestresuj. Ne, já jsem úplně v klidu, jenom kazíš jako... morálku celého týmu, když stresuješ. Dobrá, nestresuju se, nemůžeme zemřít. Dobře, můžeme zemřít, ale neměli bychom. No, no ano, jako trochu mě děsí to, že už jsou mimo nás jenom dva lidi. To mě děsí. Jo, to je... A tamhle ty týpeci vypadají, že nás... Ne. Aho, nenápadní jsme, nenápadní. Počkej, ten jeden týpeček. Počkat. O ne, oni jdou nahoru, nebo jeden ne, Ježíško jde nahoru. Normální, o ne, on nás vidí. Schodil jsem ho. Ubráníme si to, já budu na tenhle druhý strom a budu bránit. Ne, nechoď nikam. Ne, já budu bránit tenhle strom, budu skočit sem. Marvex, dobro robí. Pěkně. Dobrý. Takhle musíme pokračovat. To je Ježíško, down. Chudák Ježíšek. Hej, on tady prostě bude, místo toho, aby si našel jinou taktiku, tak on bude furt tady. Jo.
O ne, druhý týbek útočí. V boku. Parve? Tejmu jsem ho v klidu. Dobré, na paradu. Držím bojovou pozici, první linie tady. Mente, zprava. Jdu na toho zboku, ty ber toho zjeřábu. My jsme poslední tři. Hej, oni jdou všichni ty retardi z jednoho směru. Ne, už nejdou. Dobrý. Ne, špatný. Ne, hoši. Ale on má anti-knockback, ten týpek. Jo, ten to cheatuje. Jako fakt? Počkat, jako fakt cheatoval? Já jsem umřel, jo. Dobrý den. Ajajaj. Dobrý den, pan Melon, dobrý den. Ale byl jsem poslední naživu. Ne, byl jsi... Poslední naživu, já jsem tě zhodil. Byl jsi poslední Melon naživu. Tahle taktika byla skoro dobrá. Skoro. Až na toho týpka s anti-knockbackom. Přesně, kdyby tam nebyl týpek s anti-knockbackem, tak je možný, že se držíme doteď. Bohužel. Bum. Moši, jaká je taktika? Za co půjdem? Za plot? OK, plot. OK, kam půjdeme jako plot? Hele, hoši, pojďte mi tady udělat jednu věc. Marve, jsem na tom stanu. Ano, už jsem zde. Už se formujem. Já jdu zkusit přes formaci, přes kela se dostat tamhle. Yes! Marve, pojď, ty těž. Yes! Jsem na tom stromě? Jo. Yes. Počkej, nepůjdeme tady spíš takhle níž, to je nenápadnější asi než stát na špičce. No jo, lenže tam je docela problém vyskočit, takže... Podle mě se tam nemůžou dostat. Co tam je ta budova, mente? Marve, můžeš se sem vůbec dostat nebo ne? Teda, Kelo. To právě testujem. Tak Kelo, my tě budeme sledovat a budeme ti věřit. A při nejhorším ses prostě obětoval za tým. Já vím, to byl tak nějak plán. Kelo, co bych tě já tam boostnul, já tam zkusím, já přece trošku skáčuli, tak já tady to zpevním. Pevním se. Tak. Hotovo. Ale nenechávej tam žádný jiný. Dobrý. Aha, já to zmáknu, doufám. Ale oni tady už stejně jsou s náma, ne? Nebo nejsou? Ne, oni poskákali dolů. To jsou retoši. Jo, tady je jeden blok dřeva. Jeden je blok dřeva na straně. Já nevím, Marve, možná to prostě nejde. Já jsem tam právě viděl týpka, jak tam skočil, ale on se možná... Teď tam někdo skočil. Právě tu týpek skočil, jo. On se odrazil od toho plotu. Jo, on se rozeběhne a pak dole se odrazí od toho plotu, přesně. Já jsi to viděl taky. Hustej týpek. A týpek jenom konečně. Ej, oni jdou až na tu střechu. Tam. Nice. Nice. Taky, kopíroval jsem toho týpka. Dobře, nikomu to nesmíme povedat. O, počkej, víte, co se právě teď stalo? Ne! Co ty tam robíš? Co tam děláš, Mente? Počkej, sekundu. Já se teď nemám jak dostat. Hoši, cože? The fuck? Hello. Tam já. Ty jsi, ne. Marve, pridaj se, pojď. Ne, Marve, jdeš do naší partičky. Pojď, pridaj se. Já asi nechce. Keď už jsme v té trojke, pojď. Tohle bude... Můžeme jeden z vás stvrdnout? Jo, můžu. A on pak nevyskočí, že? Protože jsi blok a něco. No, to je vaj. My jsme prostě dobrý, tak tohle bude skvělá hra. Budeme se tady jo, takhle koukat. To paráda. Počkej, to dám, pozeraj. A můžete tam stvrnout oba, vypadáte jak jeden blok? No, hustý. Oh no. On se sem dostal? Brání vás. Týpek se sem dostal nahoru? Ano. No, týpkyně spíš, vypadá, že má růžový obličej. OK, ale budeme tím pádem možná dobrý, že jsme tady v té díře. On nás bude zkoušet zabít, spadne dolů a tím vlastně prohraje, protože nebude moc nikam Mente, chodit. Jsi pevný blok? Jo. Výborně, něco zkusím, jo? Jep, jsem vonku. Aha, skvělý, děkuji. Užij si svobodu. Ale my ti díky tomu můžeme bránit. On je tam sekla. Není, ona se dokáže od toho dostat, ne? Já nedokáže. Nemůžu se nějak probugnout přes... Nice. přes tenhle blok, nebo něco, asi ne? Dobře, dostala se ven. Jak to? Tu máš psa moje. A co to je? To je taun. Já se nemůžu dostat přes žádnej bugnutý blok, co? Ne, nemůžeš, bohužel. Aj, Marve. Jdu. Hoši, co se tam děje, já nic nevidím. Já... Chceš popsat situaci? Popisujeme situaci. Stojíme nahoře, koukáme, jak se tady pere slečna vznikne. Jo, super, díky, hoši. Zhazujeme trošku. Já jsem udělal... Slečna přišla, začala šichtovat, tak jsme jí prostě hodili vypínačku a zase odešla. Skvělý, to jsem moc rád. Ona nás hituje jenom rukou. Yep. Já bych se fakt jako hrozně rád dostal ven, ale bohužel to není úplně
Ože, jak to s váma vypadá? Oh shit. Teď je v pohodě, Marek. Oh ne, oh ne, jsem dead. Marve, pojďme dát nějakou dohodu, oh no. Víš, ne? Oh no. Jako, dohodu. No, no Marve, víš jak. Mente. Jo? Jestli chci dohodu. Co se děje? Tu máš psa, já odcházím. Proč bys mi dával psa? Odcházím. A na co pes? Na obranu. Já se nemám kam dostat. Hepander. Mente, slibuju, že když přijdu, nechám tě naživu a půjdu na ty další, co tam jsou. Dobrá, děkuji. Ne, Marve, ne, prosím. To jsem já, Mente, fakt, čau. Prosím, neděj to. Ano, neděj ale to. Teď jsem říkal, že... Díky, Marve, díky. Jsi člověk, co drží svoje slovo. Kele, který tě opustil. Děkuju. Díky, Marve, seš real. Je to taková oběť za tým prostě, no, v tuhle chvíli. Já tady tak chilluju, ne, dobrý, typkyně šla pryč. Hele, oni se tam asi nikdo nevšimnou, je to docela nenápadný, Mente. To je dobrý, to je dobře. Tak... Oni si totiž to poděl, který blbec by padnul do té díry? Ne, asi který blbec by spadnul do téhle díry, do který jsem spadnul já. To je skvělý, úžasný. Tak teraz to zkusím okopčit já, že... What? Ne, jako ve skutečnosti. Moment vyhrál. Ve skutečnosti to je skvělá jako taktika, protože oni kolem mě fakt chodili a kdyby to Marvex nevěděl, tak by se sem nikdo nedostal. Já si osobně myslím, že to je právě tím, že Marvex šel preč a všetci ho viděli, že tam nehladá nič. Ne, tam přeze mě chodí a ta typkyně. Tak jaký blok, Joši? Budou květináče. Květináče. Květináč. Tak jo, pojďte do té bílé lodi, co je před náma, jo? Do bílé lodi, OK. Armada Kelotinače. Dozadu nebo dopředu? Ano, dozadu, dozadu. Okej, okay, jsem tam. Počkat, ale ta loď je hrozně jako taková prvoplánová. Ano, ale když budeme tři květináče, tak budeme nenápadní. Nemůže být prostě na nějaké úplně nahoru jdu. Jdem na špičku. Jsem okay. Úplně na špičce. Ne, tohle je fakt, ještě? To je strašně prvoplánový. Tam se nedostaneš. Hele, a co kdybychom stáli všichni tři takhle na ty... To není dobrý nápad. Pojďte napříč, úplně dopředu. To není dobrý nápad. Pojďte, jo, to bude dobrý nápad. Tady. I am the king of the world. To není vůbec každý dobrý nápad. Každý bloku. Oh no. Ale to fakt počkej. Není dobrý nápad, počkat, mám nápad. A to je dobrý nápad tohle. Jakej? Oh no. Marveni hypře teraz, dávaj bacha. Oh, no. Ne. Zdráme. Nemůžem teď dát nějaký jako punch, aby za náma nebeží. On za náma nebeží? On za tebou nebeží, aby jsme byli konkrétnější. Jo, běží za tebou. Ne. Ne, to byl ještě nějaký hráč navíc, my jsme pořád na té přídi. Jo, aha, počkat, vás si nevšiml? Ne. A je já tam ještě, je tam ještě místečko? To perfektně vymyslel. Je tady místo pro tebe, úplně v pohodě. Okej, okay, jdu za vás. Když nás najdeš. Na špičku tady přídi. Letím. Tady nějaký další květináč, myslel, že jsi to ty? Počkej, myslíš, že to je ment, co teraz přichází? Jo. A. Ale už si mě všiml, au. Marve, bacha. Hele, v klidu. A naspět. Tak já se schovám tady. Já jsem z boku té lodi, tady. On je pořád jenom jeden seeker. Jako fakt, to je tak špatnej. Já si no myslím, jo. Že on někoho asi zabil, ale možno lívnul. Ne, to by vysvětlovalo. Počkej, jak se ten seeker? Bloody Moon, no originálně jméno. On je po mně, podle mě. Dobrý, mě nevidí. Ale on se sem nedostane. Zabijem ho. Počkej, choď mu dozad. Jo, tak on tady spadl. Pojďte po něm, jo. Jako vyloženě na něj jako útok, útok. Málo životu, musím málo životu určitě. OK, jdem do něj. Kaleni, kde jsi? Ne, já už běžím. Ne, Kalo, kde jsi? Dobrý. Jaroslav. Hele, a počkej. Beacon. Co by šel tady na tu druhou stranu? Tady. Beacon. Osem co jsem? Tady. Jo, okej. Okay. Pořípadně tady máme otevřený vrátka na útěk, no. No, právě. Ale není to úplně nejlepší. Se nezmestí. No není to úplně nejlepší, ale, ale. Ano? Uděláme srandu tady. Jo, ne. Ne. Uděláme srandu. Ajajaj. Za mě ukal jsem. Proč bys to dělal? Protože mám rád psy, tak jsem zamňoukal. Obávám se, že... Makes sense. Enemy spotted? Víš, že si tam může spavnout aj toto, pesa. Pod náma enemy. Vidím. Enemy spotted. Mente, ty jsi furt tam? Já jsem pořád na stejném místě, ano. A ty? Já taky. Dobrý. Kámo, je to geniální.
to je hodně dobrý spot tady, ale. Kolik zbývá? Minuta. Nebo otázku je, jestli je to dobrý spot, nebo se jenom hloupí si. No, to je ono. Já ti to povím takto, k lodi jsem zatím ještě... No, takže to jsou špatný sinkři. Špatný sinkři. Kelo by to zvládnul. Ale jako, to je taky špatný seeker. Tolik seekerov máme jen vďaka tomu, že má omylom tam ten šuhaj zabil. No to je pravda, to je pravda. A já jsem pozabil těch ostatních. Mně se líbí, jak tohle se typy chodí tam zpátky, tam zpátky. Líbí se mi, že má v tom systém, v tom hledání. Takže pravíte, že jste na lodi a jsem hlupý, jo? Tak ne, Kelo, ty jsi skvělej, Kelo. Aha. Jo. Aha. Protože tady bylo asi 5 cyklů, my jsme fakt šli z té přídě do té budovy přes vodu. Myslíš, že jsme retardovaný, aby jsme byli na lodi? Proto jsem se ptal Menta, co dělá v rohu té vody, že jestli má nějaký plán a rozbil jsem se za ním. Kelo, jsme na rohu, ale nespíš nás zabít. Jsme prostě v úplném rožku a stojíme na sobě. Jo. A nikdo to netuší. A je mi těžké tomu věřit. No tak jako nemusíš tomu věřit. Takže jsem tu počul mačku. Možná, protože tu je někdo... Proč bys to dělal, Marve? Proč jsi tam dal tu mačku 10 vteřin před koncem, když byl napravo ode mě týpek? Proč? To nebyl týpek, Marve. To jsem byl já. Mně přišlo vtipný zamňukat, ale čekal jsem, že tě vymažete prostě. Proč bys to dělal? Já se omlouvám, ale kámo, běží. Ano, skvělý. 10 vteřin od konce jsem bohužel byl poražen. A to si myslím, že je ideální místo to ukončit. Díky moc Marvexovi za to, že jsem prohrál. Nemusíš se bát, až budeme hrát Monopoly. Musíme dodržovat tradici, o kterým řekl Gamer. Mente, neboj se. Neřekl ti Prehral si vďaka tomu, že Marvex mňa uknul a vďaka tomu, že ja som tam dorazil. Přesně tak, aspoň to teď všichni víme. Díky, že ste koukali, pokud sa vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když nám dáte like. Podívejte sa na kanály Kluku a vidíme sa zase příště u dalšího videa. Mějte se, čau! Mějte se krásne, ahoj! Hello!